Se stani. Jo, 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 okej. Já jsem zapěl, jsem pohyb. Wasser als erste los sind. Yes? Mhm. Okay. No. No. Ja, dann take this. Yes. Dann ab przystani. No. Těma kablíkama, jo? Yeah, I have corrected. Jo, correct. Musím to držet? It's strong. Hm? Jedem? Jo. Yeah. Start. Se stani. Jo, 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 okej. Já jsem zapěl, jsem pohyb. On to dojede, to je v pohodě. Ať! Ať! Okay. Ready? Thank you.